Honza Delfín, odpovědi na 5 největších záhad vesmíru. Dobrý den, přátelé. Jako základ pro dnešní povídání jsem si vybral video, které se zabývá 5 největšími záhadami vesmíru. Použiji ho, protože je skvěle zpracované a pomůže mi pokusit se vám přiblížit a sdělit to, pro co bohužel nejsou žádná slova, protože vše je pouze v rovině osobního prožitku. Při vysvětlování budu vycházet z konceptu šunjata, což je buddhistický pojem. Jedná se o živou prázdnotu, obsahující potenciálně v nezrozené podobě všechny možné věci, události a potenciality připravené ke stvoření, prožití a zobrazení. Dále musím zdůraznit, že jako základ pro celý koncept vesmíru a stvoření beru myšlenku, že vše je pouze ve stavu vědomí a není tudíž reálné. Odehrává se pouze mysli. Vycházím dále z konceptu, že jsou věci, které nelze vědecky vyzkoumat a ověřit, protože v určitých případech vědecké bádání nevede k výsledku a pro racionální mysl jsou tyto věci nedostupné. Jediný prostředek, který můžete tyto věci poznat, je osobní prožitek, vnitřní, intuitivní nacítění a prožití. Kdybych to měl k něčemu normálnímu přirovnat, tak by to mohl vystihovat tento případ. Přijdete do nějaké galerie a chcete slyšet obrazy, ale neuslyšíte nic, pouze jiné návštěvníky, kteří tam jsou s vámi. Na obrazy se musíte podívat, abyste jim rozuměli. To samé je s vesmírem a existencí. Musíte ji sami procítit, abyste poznali její smysl. Představte si, že k vám přijde nějaká vaše kamarádka nebo kamarád a vypráví vám o tom, co úžasně krásného nebo naopak velice nepříjemného prožili. Nemůžete prožít jejich pocity, pouze si je můžete ve své mysli přirovnat k něčemu, co jste prožili vy. Stejně tak je tomu i s prožitkem vesmíru, Boha, existence, nazvěte to, jak chcete. Prostě nikdo vám tento prožitek nemůže sdělit. Je jeho osobní a vy máte také svůj osobní, nezdělitelný prožitek. Ještě musím zdůraznit, že vy jste nedílnou součástí Boha nebo existence. Bez vás by nic nemohlo existovat, protože by nebyl, kdo by to prožíval a pozoroval. Pro existenci, stvoření jste vy tím nejdůležitějším článkem ve vesmíru, ale přitom jste úplně stejně důležití jako vše a všichni ostatní. Je těžké proto nacházet slova, protože tyto věci dalece přesahují možnosti, které jsou slova schopná vyjádřit a popsat. Předpokládám, že o těchto věcech budu detailně hovořit na příští Tondově konferenci. Nyní se vrátím ke skvělému videu ze stránek toptrending.cz, které jsem si půjčil, abych mohl demonstrovat své vize a představy. Video se jmenuje Top 5 největších záhad vesmíru. V tomto snímku je rozebíráno 5 největších záhad vesmíru, které vědci řeší. Záhada číslo 5 je temná energie. Záhada číslo 4 je temná hmota. Záhada číslo 3 je multivesmír. Záhada číslo 2 vznik vesmíru. A záhada číslo 1 zánik vesmíru. Nyní bych se věnoval jednotlivým záhadám. Body číslo 5 a 4, temnou energii a temnou hmotu spojím do jednoho, protože tyto věci jsou jedním. Temná energie a hmota jsou z pohledu prázdnoty šunjata jedním zatím neprojeveným potenciálem, který ještě čeká na své projevení. Znamená to, že jak se viditelný projevený vesmír zvětšuje, zobrazuje
a projevuje doposud skrytou temnou hmotu a energii, které se stávají prožitými a realizovanými. Uvedu příklad pro snadnější pochopení. Přijdete do pro vás neznámé místnosti, kde je tma. Zmáčknete vypínač a v místnosti se rozsvítí světlo. Z neznámého temného potenciálu se stává prostor, který můžete svým zrakem prozkoumat, stává se projeveným. Tento prostor ve vás může vzbuzovat různé pocity a emoce. To je prožitek proměny z neprojeveného do projeveného prostoru. To samé platí i v kosmickém měřítku. To, že podle vědců převládá temná hmota a energie, znamená, že vesmír má ještě obrovský potenciál k tomu, aby se jeho projevená část mohla eony času realizovat. Záhada číslo 3. Multivesmíry. To, že existují multivesmíry, se mi zdá velmi pravděpodobné. Řekl bych, že to hraničí s jistotou. Jediný problém je v tom, jak multivesmíry přesně definovat a co si pod nimi mají lidé představovat. Je to na úrovni osobního prožitku a popis je velmi složitý. Nejlépe to vystihuje kvantová fyzika spojená s určitými duchovními směry. Ve videu je multivesmír na dané možnosti zobrazen velice výstižně. Zvláště se mnou souzní teorie amerického fyzika Hecka Everetta. Obrázek, který je na videu, skvěle vystihuje, jak věci probíhají. V tomto bodě bych se ještě chvíli zdržel. Když si obrázek z rozvětvení možností, které se nabízí v důsledku různých vašich důležitých rozhodnutí, pořádně prohlédnete, zjistíte, jak zásadní dopad mají vaše rozhodnutí na váš budoucí život a situace, kterými budete do budoucna procházet. V dnešní době, kdy je extrémně zuštěný čas, děláte stále více důležitých rozhodnutí za jednotku času. Pro naši budoucnost je klíčové snažit se všechna důležitá rozhodnutí dělat vědomě. Měli bychom zvažovat všechny možné důsledky na vývoj budoucích událostí, které budeme prožívat my i lidé, kterých se naše rozhodnutí týkají a které toto rozhodnutí ovlivní. Už brzy přijde doba, kdy se budeme muset rozhodovat velmi rychle o skutečně důležitých věcech a budeme rozhodujícím způsobem modelovat svou budoucnost. Je potřeba se na tuto dobu co nejlépe připravit, aby naše činy a myšlenky vedly k co nejlepší budoucnosti. Mysl a vědomí je neuvěřitelně flexibilní a za určitého stavu vědomí nám můžou nabídnout úžasné možnosti, o kterých se nám ani nesnilo. Naši budoucnost máme ve svých rukách a tvoříme si ji sami. My rozhodujeme, do jak příznivého nebo naopak nepříznivého multivesmíru možností se posuneme. Záhada číslo 2. Vznik vesmíru. Na počátku byla živá prázdnota šunjata, potenciál všech možností, prožitků, emocí, světů a vesmíru, existence. Bůh nebo stvořitel se rozhodl tyto potenciály plně prožít a projevit je ve stvořené podobě. Nepopsatelně velkým způsobem snížil svoji vibraci a vzniklo světlo. Tím, že vzniklo světlo, které má rychlost, zákonitě musel vzniknout i čas a prostor, protože rychlost je pohyb v prostoru za jednotku času. Řeknu to ještě jinými slovy. Na počátku bylo slovo. Slovo je vibrace. A vibrace má vždy vlnovou délku a frekvenci, čili máme tu opět vznik času a prostoru. Navíc slovo obsahuje i informace. To je extrémně důležité, protože informace jsou klíčem ke všemu dění kdekoliv. Bez informací a vědomí nemůže vzniknout nic. Světlo dále snižovalo své vibrace až na velmi nízkou hodnotu,
kterou je pevná hmota, dále bych tento bod nerozvíjel. Poslední záhadou je zánik vesmíru. Vesmír se bude rozšiřovat neustále do té doby, pokud existence Bůh neprožije a nestvoří všechny skryté potenciály a ty nepřejdou do realizované a prožité podoby. Potom vše stvořené a projevené existence Bůh vdechne zpět do sebe a začne tvořit nové potenciály, které vydechne a vzniknou nové vesmíry a celý koloběh se bude opakovat. Ve starých písmech východu je to popsáno jako Brahmův výdech a Brahmův nádech. Velice miluji jeden starší film s hercem Kevinem Spaceym v hlavní roli. Jmenuje se Svět podle Prota nebo také K-Pax. Na konci filmu Mimozemské vědomí Prot říká Markovi, cituji z filmu, něco vám chci říct, Marku, kvůli čemu jsme se my, Kejpexané, ušli dlouhou cestu. Vesmír se bude rozpínat a pak se zhroutí do sebe a potom se bude zase rozpínat a to se bude pořád opakovat. A to, co nevíte, že až se začne znovu rozpínat, všechny chyby, kterých se teď dopustíte, budete prožívat ještě jednou. Chyby, které uděláte, se budou opakovat znovu a znovu už navždy. Proto moje rada je dát vše do pořádku hned, protože máte jen tento pokus. Čas ve filmu hodina 49 až hodina 50 uvádí tento citát. Nevím a nepátral jsem potom, kdo námět a scénář napsal, ale celý film je geniální. Váš Honza. Citát na závěr. Malíř má vesmír ve své mysli a rukou. Italský renesanční umělec Leonardo da Vinci.